Jozef Kajetán Tyl, Strakonický dudák Strakonický dudák a hody divých žen Mladý dudák Švanda miluje dceru hajného Trnky Dorotku, která mu lásku opětuje. Avšak, jak to tak bývá, náš hrdina nemá peníze a tak se rozhodne, že půjde do světa vydělat si hrou na dudy. Na cestu však nejde sám, aniž by o tom věděl. Ochranou ruku nad ním drží jeho matka Rosana, která je zakletá v Polednici a je v područí Lesany, panovnice nad lesními panami, Polednicemi a divými ženami. Když se Švanda dlouho nevrací, rozhodne se Dorotka se svým sousedem Kalafunou, že půjdou mladého Dudáka Švandu hledat. Dorotka. Ach, milý Švando, nech bejt ten svět světem a zůstaň doma, já radši počkám, až se ti nahodí. Trnka. I nech ho, ať si jde, však on zase brzo přileze a bude sbírat suché šepčí, aby nepošel. Švanda. Ať si třeba suché, tvrdé trnky, chcete-li co vědět, každá bude lahodnější, nežli vy jste, pane Trnko. I ty rozčepejřený tetřeve, švanda. A jako rád, že půjdu, i kdybych měl ty peníze vyžebrat. A tak švanda do světa šel. Rosava, polednice, bělena a lesní pana. Rosava. Rád by dostal svoji milou. Otec ale svazek dvojí, že je ženich tuze chudý, neboť nemá více než ty svoje dudy. Bělena. Mluv, co máme vykonat? Rosava. Dechněte mu v jeho dudy svoje sladké zpěvy, aby hraním jeho všeho, kamkoliv jen vkročí, stichly smutek, bol a hněvy. By se na něj každé srdce smálo, však i zlaté odplaty mu přálo. Bělena. My tvou žádost vyslyšíme, dudy kouzlem naplníme. Dorotka s Kalafunou v tom širém světě nakonec však Švandu nalezli. Ten už ale na hradě dělal společnost princezně Zulice. Dorotka. K princezně máme jít? Co je to za princeznu? Švanda. To je, holečku, moje denní společnost. Dorotka. Je mladá? Hezká? Švanda. To nevím. Je plačtivá a já ji mám trochu svým uměním povyrazit. Princezna Zulika má jasno a Švandu chce za ženicha. Zulika. Zuliky se bát nemusíš, milý chlapče. Zulika se již dávno nechala poučit, jak chovat se má. Má být poslušná a přívětivá, je-li pravda. Zulika dokáže tě také obveselit. Ona umí tancovat a i zpívat. Škaredá také není, viď? Nu no, jen se tedy raduj. Zulika půjde k otci a zvěstuje mu naše štěstí. Švanda. Já se zblázním, jak si mohu tu bláznivou Zuliku vzít? Co by na to řekla Dorotka? Já uteču. Moje svědomí. Švanda si odmítl vzít princeznu za ženu a je uvržen do vězení. Švanda. Tak teď jsem dodudal. Teď jsem v louži s tisíci. A dobře si měl, Kalafuno, když říkal si, ať zůstanu doma. Ale já měl zabedněnou palici. Doma jsem měl alespoň kamaráda, zde taškářům padl jsem do rukou. Tam jsem měl Dorotku. A ta holka má ke mně lásku jako hora. A já, já, jsem nejmizernější bídák na světě. Žádného nyní nemám, rodiče nemám, nechci ani vzpomínat. A moje matka musela být zrovna nějaká vrčice. Najednou se před Švandou objeví žena: Rosava. Ustáň, nerouhej se, neposkvrňuj matčinu památku. Švanda. Co to je? Kdo jste? Co chcete? Rosava. Přicházím ve jménu tvé matky tě vysvobodit. Švanda, znáte ji? Rosava, znám. Švanda, tak, že jí dám pěkně poroučet, že dříve si na mě mohla vzpomenout. Rosava, věř, matka tě miluje. Já jsem tvoje matka. Švanda, o můj bože, já mám strach. Rosava, synu můj, vyvedu tě odtud. Běda, je již pro mě pozdě. Rosava, a ah, můj syn na svobodě, díky tobě přísná moci. Dorotka zahlédne kolování duchů a zvolá ve jménu páně. Dorotka, vzpamatuj se, Švando, jsi ochráněn. Švanda, ó, oh, moje dorotko. Dorotka, honem pryč, mezi lidi půjdem, seber sílu. Zahoď raději ty své dudy, aby si je ani neviděl. Švanda vyskočí. O, Dorotko, moje zlatá Dorotko. Dí si se vším všudy, ty spropadený mněchu. Bez toho vězí v tobě deset starých dňáblů. Hodí je na zem a v povětří zahřmí. Háj. Mezi stromovým nízko i vysoko objevují se lesní pany, v oblakovém voze Lesana. Lesana. Blaze tobě, děvo milující, nad zlou mocí, spásně vítězící. Lesana Rosavu opět do lidského života posílá jako matku Dudáka Švandy. Rosava: O můj synu, Švanda, milá matko, Rosava: Cero, Dorotka: Jak? Ty, paní? Rosava stojí mezi Švandou a Dorotkou.